Zdraví vás Jaromír z Kolabimu a já vás vítám u dalšího dílu Minuty na SEO. Dnes si vysvětlíme, co je to kanonizace. Kanonizace stránek je proces, který se používá pro ošetření duplicitního obsahu na webu. Ten může být matoucí jak pro uživatele, tak pro vyhledávače. Pro ošetření duplicitního obsahu existuje několik technik a jednou z nich je právě kanonizace. Ta slouží zejména k tomu, abychom vyhledávači poslali signál, kterou stránku by měl preferovat. K tomu slouží atribut rel canonical, který se vkládá do hlavičky stránky s duplicitním obsahem. K atributu se připojuje odkaz na primární stránku, což je takzvaná kanonická stránka. Tím vyhledávači můžete naznačit, že by uživatelům měl předkládat příslušnou stránku. To se používá zejména v případech, kdy máte více stránek s podobným obsahem, ale z jakéhokoliv důvodu je potřebujete zachovat a nepřesměrovávat. Typicky to mohou být například stránky s nějakým parametrem nebo stránkováním. Může se tak jednat třeba o produkt, pro který existuje několik stránek, protože se nachází ve více kategoriích na webu. Ovšem atribut rel canonical je pouze pomůcka a může se stát, že vyhledávač přesto zvolí jinou stránku webu jako kanonickou, protože ji bude pokládat za vhodnější. A pokud si s duplicitním obsahem stále nevíte rady, v našem kurzu SEO Training se dozvíte, jak s duplicitami pracovat. Všechny naše kurzy a školení případně najdete na kolabim.cz/vzdělávání.